slyším. Vete můj prázdný žaludek, mám hraje do pochodu. Ty máš hlad za Šparku. To je ale divné, divné. Tolik trávy kolem a ty máš hlad. No, to ti věřím. Děti, je to divné. Všude se pro tebe zelená snídaně. Oběd, večeře. A co mám jíst já? Chůda, když trávu nejí. Rohlíky, ani levíček na stromech nerostou. Je a kakl, ba ani mlíčko, po to se neteče. Tak pojď dál, ta Špárku, snad se i pro tebe něco najde k snědku. Ne. To je něco k snědku, ale taky je to na paní Sakulajda. Je, a hledme se, co to tady je? Kde? Je taková tma, ty pindy, že já vůbec nic nevidím. Je, to je veliká chalupa, je. Dino, Dinačko, už to taky vidím. To není chalupka. Ty kozo jedna hloupá, to je hrát. My, a to si tady budeme teda hrát. No, ale je to hrát, ale hrát. To by tak hrálo, aby se tu hrálo. Hradu se přeci bydlí, a tady na hradě určitě bydlí nějaký rytíř. Něco dobrého k večeři. No, alespoň trochu slámy, tam bychom si mohli lehnout. To by mohl my. Tak pro, zavoukáme. Zavoukáme, snad ještě nespí. Kozo, slyšíš, že by se někdo ozýval? Ne. Hned vás ohlásím. Tak
žádnou hradu dubová stála. Děkujeme, uctivě, vzácný pane. Tato, pokud chcete, buď trošku slušná. Děkujeme, děkujeme a dobrý večer přejeme. Co pak vás přivádí k mému hradu? Vás prosím, nikdo nepřivádí. My chodíme sami. Teď jsme se ale nějak zamotali tady v tom lese. A protože korona a žaludek nám hlady zpívá, jsme moc rádi, že jsme došli právě k vašemu hradu. Ne, s Kašpárkem světem chodíme. Mlčky kozo pořád, vždy to povídám. Rindy, rindy. Povídá, ale povězte mi, proč spolu se světem touláte. Ejda, ejda, to je smutná historie. Já jsem prostě sloužil u kvotra Lupínka. U nás začí, ale víte, o ten Lupínek je veliký, převeliký a konec toho jídla nedává. Za to nám stále více práce nakládá. A jak nám všechno nadává, sakulajda. Že já kozu špatně pasu, o Anna málo mlíčka dává, proto jsme se rozběhli do světa, abychom našli lepšího hospodáře. Buďte tedy oba ještě jednou vítáni. Po dlouhá léta se už nikdo nezabloudil. Je, ta Kašpárku, je! No, počkej, kozu jedna tvrdohlasko. Ještě jsem s panem rytířem nedomluvil. Tak, to vám tu ani není moc veselo. No, a proč sem nikdo nechodí? Třeba turisté, zájezdy, školní výlety, a to? Snad u vás na hradě nestraší? Ne, ne, nestraší, Kašpárku. Vidím tu sám, jen se svým zbrojnošem Prudošem. Možná právě tomuhle ten háček. Kdyby se věděl, že tu na hradě straší, pánečku, to by se k vám zvědavci jen hrnuli. Sežeňte si do hradu strašidlo a máte postarosté. To by bylo krásné, kdyby sem tak lidé chodili. No, vidíte, pane rytíři, jde, to není nic těžkého. Jenže mlí Kašpárku, kde ale strašidlo vzít? Karindy, tindy, já bych možná věděl radu. Hodem sem s ní. Třeba bychom mohli prozatím strašit my. Totiž tuhle koza, prvnáka. A já, no, když byste opatřil opravdovské strašidlo? Ne, ale moc výborné to není. V noci se má spát. Ne, a proto strašit nebudeme. Sokolajda, já zapomněl, že se tvrdohlavka v noci bojí. Ne, cože? Cože? Já mě se bojím a zrovna ne. Zrovna ne. Strašit budeme a ještě dvěsta v noci my. Už se těším, až se do toho dáte. Pojďte tedy dále do komnat mého hradu, vstupte a pohodujeme spolu. No jo, děkujeme a pozvání přijímáme. Však už má opravdu veliký, převeliký hlad. Thank you.
doufám, že se vám tu bude dobře strašit. Ale pro mě to není pohodlné, to tedy ne. Proč pak? Jej, víte, pane, ono se jí špatně chodí po těch hladkých dlaždicích chodbách. Inu, ona je zvyklá šplhat po mezích. Ty, Kozo. No, jak pak ne. Počkej, tvrdohlad, Koko, co hrneš? Ty si tu po... Kozo, ty si tu počínáš jako doma. Kozo, ale dopad. Tvrdohlavo, ne ty kytičky, tak chovej se slušně. Vidíte, pane rytíře, pozor, pane rytíře, vidíte, jakou s ním má práci? Co vidí zeleného, co chce ochutnat? Pane rytíře, špitel se roztrhl. A to nemusíš vyrušovat, tak ji zašít. Když mi to nenecháte domluvit, já chci říct, že se rozhodl přítel návštěva má. Už zase jeden funkce na bránu. Cože? Zase host? Zdá se, že jste mi přinesli štěstí. Můj starý hrad zase ožije ruchem rytířského života. Ale kde pane rytíři, abych pravdu řekl, tohle nový návštěvník na rytíře nevypadá. Je celý uší a prosí o kus chleba. Ale i kdyby byl chuťas, potřebuje, aby mu podal pomocnou ruku. Otevři bránu a zaveď poutníka do hradu a pohostí ho, jak se sluší a patří. Co pak tě napadlo, Kašpárku? Musíme hned na tom hostu svoje zavřidlo zvedlí. Pěněče, za chvíli bude noc a my se pustíme do práce. Za tvými slovy to hned skutky, to se mi opravdu líbí, Kašpárku. Budeme dělat sami. Jděte do komory za kuchyní. Tam najdete, co budete potřebovat. Pane rytíři, nesmíte nás prozradit, že je to strašidlo jako. Pane rytíři, hlásím, že host už je tady. To jsem já, pane, od Lubínek, zdal hosty, ne. Děkuji vám za večeři, najedl jsem se ale dobře a he, a hlavně zadarmo. Snad si nemyslíš, že rytíř Jonáš z Dubové skály by chtěl mít placeno za kousek chleba. To je výborné, ale co takhle nocle? Pane, ten byste pro mě taky měl? Ovšem. A prosím pěkně, a taky zadarmo? U všech všudy, to jsou mi otázky. Kdo to kdy slyšel, aby se v mém hradě za nocleh platilo? To je ovšem ještě znamenitější. Večeře zadarmo, nocleh zadarmo. Tohle je hospůdka, se budu chodit častěji. Zadrž nevědomče, co tě to napadá? Žádná hospoda, slavný hrad Dubová skála. A já jsem hradní pán, rytíř Jonáš. A to je škoda, já myslel, že jsem našel nejlevnější hotel na světě. Jsi dlouho na cestách? No, dlouho ne, teprve včera ráno jsem vyšel od nás ze Lhoty, ale stejně jsem pořádně prošoupal podrážky. Víte, hledám uprchlíky,
utekli mi. Ale to by vás stejně nezajímalo. Jsi tedy unaven? No, to víte. Vlastně putuji, a tak vás prosím, ukažte mi nějakou komůrku, kde bych si odpočinul. Můžeš spát třeba zde. A tady? Takové nádherné. Ale na jednu věc tě musím upozornit. V noci tady žádný strašidlo. Tady je strašidlo. Ovšem, jaký by to byl hrad, aby tě nestrašilo? Chceš jít, milí hosté? Ale tak jsem si najednou vzpomněl. Víme, že já si v ním bytě špatně spím. Asi snad určitě bude lepší, když přece jen půjdu teď třeba domů. Snad se nebojíš? Inu, ne, nebojím, to ne, jenom tak trochu mám strach. Že tě tedy nebudu, ale se spíš v této komnatě, dostaneš ode mne ráno dukát. No, a tak to ano, to jak si tady zůstanu a pane rytíři, zítra by byl za přenocování zase dukát. Jedna zkouška postačí. Zatím dobrou noc. Tak vydá, Lupínku, jak to s tebou dopadne? Chytáš kašpárka s kozou a teď tu sedíš ve starém hradě a čekáš, až tě strašidlo se zobne. No ale když bude dukát dukátek, jenže když mi to strašidlo ublíží, co mi pak bude platný dukát? Seberu se raději a půjdu. Páši, už je to tu, to je hrozné, je to bílé, a kolik to má, no. Děsila. Ale co vás napadá, pane rytíři,
by to byl můj pasáč na špárek a moje koza, které jsem hledal. Tohle je by pěkný hra. Vždy tu mají strašidla pro legraci. Pochybuje snad o starobilosti mého hradu. Jaká pak starobilost? To budeš vanda, až tohle budu vyprávět u nás vesty. O tom se nesmí zmínit nikde ani slovem. To bych rád věděl, kdo mi to může zakázat. Já ti to zakazuji. Vlastně, jaké pak zakazování? Postarám se, abys o tom už nikdy, nikde netlachal. Stráže sem! Co poručí, pane? Tohoto muže uvězníš ve starém lesním sklepení. No, jo, poručí, pane. Pane rytíři, víte, jak to naše strašení dopadlo? Kmotr upírek nás poznal a ještě se nám vysmál. Odpuste, pane rytíři, že jsme vám udělali osudu. My už to neuděláme, nikdy neuděláme. Však se vám to příště určitě podaří. Pane rytíři, my už strašit nebudeme a raději potáhneme dál. Ale přátelé, vždy strašit nemusíte. Zůstaňte a dělejte mi tady společníky. Je, Idre pak. Pro nás tenhle zaláčivý život není. My půjdeme zase raději dál do světa, kde je plno sluníčka. Ale než odejdeme, víte, pane rytíři, kam se poděl kmotr Lupínek? Dal jsem ho uvěznit do věže v lese nedaleko hradu. Ale, Brankote, pane rytíři, proč? Aby nikde nevyzradil tu ostudu ze strašidlem. A taky, aby se mi příště neposmíval. Tak vám tedy, pane rytíři, děkujeme za milé přijetí. Budeme muset najít nějaké jiné strašidlo. A mějte se hezky a nashledanou. A mě bude bez vás opravdu smutno. Nashledanou. Jedna, že tu zatratilou věž najdeme. Já myslím, že ji ne a nenajdeme. Najdeme a najdeme. Musíme přece kmotra Lupínka vysvobodit. On je vlastně ve věži naší vinou. Tak nešikovně jsme strašili, že nás poznal. Je. To pak je. Je! Koro! Podívej! To je určitě ta věž! Haló! Kmotře Lupínku! Jste tam? Kmotře! Kdo mě to volá? To jste vy, pane rytíři? Nesete mi ten dukát? Dobré jítro, hospodáři! Dobré jítro přejeme! A hele, Kašpárek a Tvrdohlavka, pěkně jste mi to zavařili. Jdete se mi posmívat? Vlastně máte pravdu. Byl jsem zlý hospodář. Zasloužím si to za to, jak jsem se o vás oba trápil. Jak jsem vás oba trápil. Jsem
tam nesměje, to ne. Jejda, jejda, všechno jsme vám odpustili. A teď, když jsme vás našli, vás té věže vysvobodíme. A to asi půjde těžko. Už jsem říží třásl, i dobrat bušil, ale drží to jako přikované. Jo, vždyť je s námi tvrdohlavka, její rohy a tvrdá palice si s tím určitě poradí. Ale pozor, musíte odejít kousek dál od toho okna, aby vás neporazila. Tu já znám, ta to jistě dokáže, ale to víš, je to tvrdohlavka, a co když si postaví hlavu a nebude chtít? Nepostaví, to ne, jen jděte od toho okna, a co vám nic nestane. Jej, vždyť ono je to okno malé, já skrz neprolezu. Jejda, co teď pro páníčka, co budeme dělat? Z druhé strany věže jsou vrata, což kdybyste to zkusili tam. Jdu to zkusit, ne, ne. Milá, zlatá, kozičko, já ti mám poděkovat, jak se ti za to odměním. Ale to ani nestojí za to. Však já vím, co udělám. Zavedu vás zase k sobě domů. Tam se o vás budu starat a jinak s vámi zacházet než dosud. Uvidíte. Tak to říkáš, Prohlavko, půjdeme. Půjdeme. Tak dobře, pustme se tedy do nejbližší cesty, cestičkou domovu. Zpíváme.
vidíte. To já jdu na tu bramborovou kaši. Tak, zavoláme. Zavoláme. No, chci Ferdu.